Добре рано! Добре рано, сумка, мои хочи! Си поняла. Добре рано, сумка, мои хочи! Поздрав! Чауко! Ахой! Добре, идеме. Да са на туру! Така. Hej, čau. Nebavko, nekam kouresko. Koukáte město má váš tým? Druhé! Já mám druhé město, takže jsem pyšná kapitánka na svůj tým. Jsi kapitánka? Já jsem. Hej, a prostě jsem na nich pyšná. Na všetkých, prostě. Oni na mě? Hej, no, ty nejsi celý mám teraz.